Sás, jak jsme si říkali, naprosto přirozeně, rozumíte? To by to bylo věrohodné pro diváky, když budou to, tak ukloňte se a... Takže můžeme začít, jo? Můžeme. Vážení diváci, viděli jste obrázky moderní výstavby Prahy. Při demolici starých obytných... Města Prahy. Jak správně podotkl docent Schmidt. Dobrý den. Dobrý den. Byl ve sklepě domu číslo 14 v ulici Na Bojišti objeven stařičký z části už naprosto zvetšelý film, který je nicméně velice pozoruhodným dokumentem doby. Pardon, své doby. No, tedy jeho doby. Ano, myslím, že své doby je... Z jeho doby, jak správně podotkl inženýr Popelka. Dobrý den. Ano, velmi dobrý den. Správně. My se teď podíváme, přátelé, na některé z demolic, o kterých jsme hovořili, obrazem, slovem. Ano, tak to je, takhle to nějak začínalo. Je to bohužel tento snímek bez zvuku. Za to se omlouváme. Ano, ale ty výbuchy vidíte na bojišti. Nedá se skutečně ano. Nic dělat, ale... A teďka ten výbuch, je potřeba si představit. Jako... Pruš, pum, bum, nebo jo? Lépe... Ano, ano, teď několik, ano. Celá řada, že ano. No a ještě několik jich bude. Tady se to musím říct. A zase... Ano, a tam někde se to právě našlo v těch rozvalinách, které... Se objevily po výbuchu, když ano, ten prach ano. Se roz... Ano, vidíte plynul. Všichni. A to je... To je zřejmě... A to je krásné. To je překvapení. To bylo obráceně, ne? Ano, takže to takhle je to správně. Všechno. Tak, děkuji. No a v troskách domu byl tento film nalezen. A my dobu, kdy byl tento dnes již historický snímek patrně natočen, odhadujeme asi přibližně na podzim. Přesně je to jaro 1898 až podzim 1900. Je to, tuším, podzim 1904. Ano, velmi správně. Dokonce je to přesně. Velmi správně. Mně se, nám se tedy podařilo značným nákladem onen snímek restaurovat, na čemž má hlavní zásluhu tady inženýr Popelka se svým kolektivem. Já ovšem taky. Kdybyste nám, prosím vás, řekl několik slov úvodem. No tak jde o dílo neznámého autora, o kterém víme, že ve zmíněné době žil a tvořil. 29. listopadu 1915 se stal na frontě první světové války v bitvě u Sokalu nezvěstným. 13. října 1919 obdržel rozhodnutím okresního hejtmanství ve Valchově Březí trafiku. Více se nezachoval. Děkuju. My bychom si teď mohli, přátelé, ukázku z tohoto filmu promítnout. Omluvte prosím zhoršenou technickou kvalitu filmu, který právě vidíte. Ano, ale už tam bylo něco vidět. Bohužel jsou to velice nejasné záběry. Někdy temné takové. Že? A tady, tady vidíme papíry. Papíry na stole. Založené papíry. Kanceláři, to jsou ad. Ano. Vidíte tam... A tento záběr je nám bohužel stále nejasný. No. Zde končí tedy snímek naprostou spuchřelostí. Jak obvykle končívají i různé historické epochy. Vážení diváci, my jsme v zájmu uchování dobového díla pro dnešek spuchřelý zbytek filmu dotočili soudobou svěží technikou. A to přesně podle scénáře neznámého autora, který byl rovněž nalezen již ve dříve zmíněné demolici. Ano, vážení diváci, neznámý autor se tudíž našel. Ne. Pardon, já musím opravit nešťastné slovní spojení svého kolegy. Přesně podle scénáře, který byl nalezen v již zmíněné demolici. Tedy bez autora. Velmi správně. Vážení diváci, po těchto původních informacích, bez kterých by dílo mohlo být současníkům částečně nejasné a částečně pochopitelně nepochopitelné, můžeme přistoupit k uvedení jeho rekonstrukce podle originálního scénáře. Nicméně poskytl velice přesnou předlohu pro nás. Já vám prosím vás mnohokrát děkuji za stručné informace. Cílem bylo objasnit, co to je, prosím vás. To je pozornost od našich diváků. Děkujeme. Tak, to.
Tak. No. Tak a můžeme začít. Začneme, jo? Tak už neplačte, milostivá paní. Čili vy pravíte, dávo, ztratil se. Ano, dočista se ztratil, jako když se vypaří. To je zajímavá stopa. Co když se vypařil? Nechodil do páry. Ale pánové, muž není voda. Manžel se přeci nemohl vypařit jen tak. Ztratil se. Na Tři krále ráno odešel a od té doby je pryč. Já si zoufám. Ale to je hodně dlouho od Tří králů ráno, že, pane kolego? No, Tři krály, od Tří králů uběhlo jeden, dva, no hodně. Proč jste to nehlásila dřív? Já jsem si toho všimla teprve včera večer. Manžel byl takový tichý. No a kam odešel tehdy na Tři krále ráno? Pro noviny. Ale on čet noviny, hleďme, hleďme. Pořád. Tenkrát na Tři krále ráno povídá, já si skočím pro noviny. A skočil. A od té doby je pryč. A jste si jistá, že vám někde doma nezapadl za něco třeba? Ale pánové, všechno jsem prohledala. On byl sice tichý, ale když jsem ho potom po bytě hledala, tak jsem ho obvykle našla. Já vám říkám, že se ztratil. Ovšem, jak já k tomu přijdu? Já ho mám 30 let. No tak moment. Haló? Tam hraje hudba. Haló? Tady je úřad. Chci ztráty a nálezy. Poslyšte, nemáte tam nějakého pána? No asi 55, vlasy lise, zbytek šedivý, nos tupý, oči taky, zvláštní znamení, má u sebe peníze. No na noviny, nebo ty noviny. Oni nic neříkají. To je zvláštní, ty. Jo, já jsem vám zapomněl říct, pane kolego, já jsem vám zapomněl říct, že nám myši ožužrali a přežužrali úplně ten šlauch od telefonu. Ty myši dneska sežerou všecko, ale já už jsem to hlásil a z prezidia nám pošlou kocoura. No vidíte to, dámo, až přijde kocour, tak vám ho najdeme. No ježišmarja, pánové, ale co já si mám počít? Zeptejte se příští týden. Je. Už je tady zase. Ne, tady je moje. Pane kolego, tady je moje. Pozor. Já mám dneska smůlu tady. Pozor tady. No počkej, už tě chytím. Já tě přijím. Máte jí? Mám. Tadyhle ten flek. Ale ne. Tadyhle ten flek tam byl. Tadyhle ten flek tam nebyl. Ne, tenhle ten flek je z minulého týdne. Tenhle ten flek to je, páč je čerstvě orazítkovaný. Vy vedete 32 ku 27. Já vedu. Thank you.
my... Stručněji. My jdeme kvůli té vraždě. Kvůli jaké vraždě? No, kvůli té vraždě, co jsme... My dva. Jak jsme ho praštili sekyrkou. Koho? No toho pána. No toho plešatýho pána. Žádnýho pána tady nemáme, to už jsme dneska jednou říkali. Zeptejte se příští týden. No počkejte, pánové, abyste dobře rozuměli. On tady nemůže být, protože my jsme ho sekli do hlavy. Že mu v ní zůstala díra. V hlavě. Hlava? Podívejte se, pane kolego. Žádná hlava tady není. Ale pozor, díra tady je. Díra tady vzadu ve zdi. Já myslel, že tu máme jenom mezery. Máme tady mezery a ještě mezi tím díry. Ale to nemůže být toho pána, to je naše erární. Slyšíte ho? Tak mažte, nezdržujte. Počkejte, pánové, teď my jsme zabili člověka. No, to by mohl říct každej, ťa. Ale tohle... Pánové, nezlobte se, ale to nemůže být takováhle nespravedlivost. No, protože jistě. nás to hryže. Nás to tak strašně hryže, tadyhle vevnitř. My jdeme totiž kvůli tomu tadyhle vevnitř, protože my jsme ho sekli sekyrkou. A pak jsme ho hodili do vody. Moment. Voda? Do jaké vody? Do řeky. Tak to je říční správa. To je nahoře, je to první, druhé, vyšší patro, přímo proti schodišti. Aha. A je to číslo dveří 1, 2, číslo dveří veliký. No, říční správa. Oni vás tam vyřídí, oni nemají stejně co dělat. Jo, tak moc kráda, děkujeme. Říční správa. Říkáte ty schody hned proti těm... No, najde. Říční správa. Říční správa. Děkujeme moc kráda. To je práce. No to je taková práce, že já už vůbec nevím, na kterou polovičku si mám sednout. No, pane kolego, kolikrát mám obsat tenhle spis ABX lomeno 1, 2, lomeno moc? Třikrát. Vy mě zkoušíte. Pozor, ale je to tohle? Ano, jo. Propis. Ne, propis bude tenhle, já si palec lepší pamatuju. Propis založíte do kartotéky a dva opisy mi dáte pro kontrolu. Já vám jeden z nich vrátím a ten můžete skartovat. Jo, toho já skartuju, já mu utrhnu. Já mu zakroutím tě, Služebně hlásím, přivedl jsem jednoho začenýho. Kdy jste ho zatkl? Plival. Na koho? Služebně hlásím na chodník. Znečistil město. Cože? Jak plival? No, šklivě. Asi takhle. To je strašné, to je přímý útok na vyhlášku starosty města číslo 1, 2, všichni víme. Potom mě napadl při služebním výkonu. A jak to udělal? Když jsem ho služebně popadl za límec, tak se na mě osopil slovy doslovnými. Ježišmarja, co to se mnou děláte, člověče? Tože řekl, přiveďte ho lotra. To je neslychané, pánové, já prosím. Oč prosíte? Co?
Oč prosíte? Já, no já prosím, neprosím, já žádám. Žádosti se podávají v podatelně! Tak a řádně okolkované. Máte kolek? Nemám. Ne, tak tady na nás nezvěte. Na to jsou paragrafy řvát na úřadě, na úřední tady ty lidi. Ale já jenom nechápu, proč jsem tady. Proč jsem přivedl tenhle člověk? No prosím, to se urážka úřední osoby. Já nejsem žádný člověk, ale úřední osoba. Vy jste člověk, ale já jenom chci a mlčte říct... člověče a čekejte, až budete tázán. Nepleťte se do výslechu. A nepleťte se do výslechu. No já bych jenom chtěl vědět. Jo, vy byste chtěl vědět. Ale my víme všecko. Tak se přiznejte, no. Ale pro boha, pánové. Ale vy se musíte přiznat, to je vaše právo. Ale k čemu? K tomu, co jste udělal, za co jste byl zatčen. Ale to já právě nevím. No tak si vzpomeňte, přece to není tak dávno. No, seržante, v kolik hodin se to stalo? 15:20 přesně. Ale v 15:20 jsem stál na ulici. No vidíte, vidíte, už to z vás leze. Pište, prosím. Doznávám, že jsem v 15:20. Ne, já nic nepřiznávám. Právě jste to tady doznal. Ale já nemám co doznávat, já pouze konstatuji. A chcete to mít v protokole? Konstatuji. To je vaše právo, co tam chcete mít? No jistě, výslovně konstatuji. Konstatuji. Pište, prosím. Konstatuji, že doznávám, že jsem v 15:20 stál. Stál. Pokračujte. Jsem stál na nároží před nádražím. Tady ten člověk, teda, chci říct si, pan seržant, mě tam viděl. Já mám tedy na celou tu dobu alibi. Ale na co pak chcete mít alibi? Ale... Vidíte ho, jak se zaplétá? Já ho vidím a zaplétá se pořádně. A proč bych se zaplétal? Protože jsem nic neudělal, jenom jsem stál a čekal, tak já mám alibi na všecko. Ano, tohle si mysleli vždycky všichni zapeklití zločinci. A mimochodem, když jste tam stál a čekal, na co pak jste čekal? Na manželku. Na čí manželku? Na svoji. Jo, vy s ní žijete? No jistě. No tak, no promiňte, ale to jsem neslyšel tedy už dlouho. Ja, lidi jsou různý, prosím, ale vy máte žaludek, který to vám řeknu. No prosím, ale když s ní žijete, proč jste tedy na ní čekal, co? Žiju-li s někým, jsem s ním, jako já tady s panem kolegou. A když jsem s ním, tak na něj nečekám. Manželka šla ke švadleně, měli jsme tam ve 15:45 schůzku. Ale, vy si odporujete čím dál víc. Prý jste měl ve 15:45 schůzku, ale o 5 minut později jste tam stál sám, čili žádná schůzka nebyla. No, žena se opozdila. Pánové, přece znáte ženy. No, Churchilla Farm. Poslyšte, nebuďte nemravným. Jo? Nebuďte nemravným, na to jsou taky paragrafy. Tak dost těch vytáček! Vy jste, pane, v 15:20, co? No co? Líbil! Já, že jsem... A seržant vás viděl. Ano, byl jsem vzdálen od místa činu asi 25 kroků severozápadně. Tady podívejte, asi 25 cm od okraje chodníku byl lesklý okrouhlý plivanec ze velikosti 25 grošek. A dnes máme 25. A to se nám to spojuje. Plivati skutečně nebývá mým zvykem, to se mohlo stát jedině v zamyšlení. Takže se přiznáváte. Ano. Zamyšlení je přitěžující okolnost. Tak dobře, tak jsem plivl jsem, prosím, a co má být, tak já zaplatím pokutu a hotovo. Pánové, pochopte, žena už na mě čeká. Ale prvně jste doznal, že vy čekáte na manželku. Ano, jistě, jenomže... Na vaše protichutné výpovědi jsme si už tady zvykli. Mimochodem, když jste tam stál a plival, proč jste plival? Ale já nevím, no tak asi, že nešla žena. To je logika. To je logika. Vám nejde žena a vy si musíte plivnout. Pozoruhodná reakce.
No, to by se taky mohlo stát, že třeba nejede elektrická dráha a vás to přímo nutká, abyste například udělal, co já vím, kotrmelec a ještě v protisměru, co? A nebo ráno vám nezacvrlíká a vy tudíž musíte skopat výhybkář. Ano, a nebo naopak, večer vám náhle zacvrlíká a vás to nutí zastřelit prvního úředníka. A vy... A to jsou souvislosti. Ježíš Maria, pánové, co to říkáte? Já jsem žádného výpkáře nezastřelil. Ale my to říkáme, vy to říkáte a všecko se, pane, protokoluje. Všecko se protokoluje. Tak. Pánové, my jsme tady zpátky ze čtvrtého patra, prosím. Co tady zase otravujete? No, oni nás vyhodili, že prej bychom od vás museli mít potvrzení. Takový, potřebujeme od vás potvrzení, že jsme tam skutečně toho majznutýho sekírkou hodili. A kamže? No do vody. A do jaký vody? No do řeky. Do řeky? Tak říční zpráva a vypadněte, my tady máme práci. Ale tam jsme už byli. No tam tak nás právě... Pánové, tohle nám nemůžete udělat, protože nás to tak strašně hryže. On ten pán měl takovou lítostivou plešku, tak jsme ho do něj cákli. Tou sekírkou. My dva. A jak jsme ho... Tak ten tak křuplo a ten pán žuch. Tak poslechněte, vy dva. Vy se opravdu nakonec dostanete do maléru, dejte si pozor. Se tady není žádný holubník, abyste si sem chodili, kdo chce, jak chce a s čím chce. Co? A ještě bez mrtvoly, bez svědka a bez korpusu a dokonce bez delikty. Přineste si aspoň tu sekírku, sakra. A jo, to je ta smůla. My jsme ji hodili do vody. Jsem říkal, že je to blbost. Ano, kusu, říkáš teď. No, tenkrát jsem to říkal taky. Ty. Ale ty seš chytrej. No, moment, kdo je chytrej? On je chytrej najednou. On je blbej. Já si budu krvavou sekírku asi schovávat do kapci, ne? Se mohla umejt. Ano, to je taky nápad házet nabrušenou sekírku do řeky, ty. Teď jsem to slyšel, řek do řeky. Do řeky. Říční zpráva a oba dva vypadněte. Tak, no, to by mohl říct každý, že je vrah, tak pojď. Právě vy, pánové. To se nedá nic dělat, kdyby vás aspoň někdo viděl. No sežeňte si důkazy, výpovědi svědků a řádně okolkované a písemně. Sepište žádost do podatelny a seržante a ven. Počkejte, pánové, přece, rozum. Ta sekírka by se dala najít. Jo. Pojďte, prosím vás, někdo s náma. Já vás zavedu k tomu břehu a přesně vám ukážu to místo, kam ta sekírka žbluňkla. Tak ona žbluňkla. Udělala žbluňk. A kam? No do vody. A kde je ta voda? Voli ji vypili. No v řece! No v řece, tak říční zpráva do podatelny a ven! Ale tam jsme byli! Počkejte! Sakra, člověče, my budeme muset snad cáknout ještě jedno. Pánové, prosím vás, už jste nalezli mého manžela. Vy tady doznáváte! Říční zpráva, milostivá paní, všecko je na říční zprávě. Aha, děkuji. Co děláte s těma papírama? Pálím. Tedy doznáváte. Haló! Galanterní obchod. Člověče, vždyť vy tady doznáváte, že jste zastřelil výhybkáře. Ale, ne, proboha, pánové, co vás to napadá? Počkejte, vždyť to tady máme v protokole. Protože mu ráno nezacvrlikal, respektivně večer, ano, pocítil neodolatelné nutkání zastřelit výhybkáře. Ale to říkáte vy? Ne, to jste řekl vy. Helejte se, nevykrucujte se. Kolega mluvil o zastřelení berního úředníka, ale vy sám jste ho opravil v tom smyslu, že jde o výhybkáře. No, vždyť to tady máme. Ne, já jsem konstatoval, že jsem doznal, že jsem plival.
Jezdil jsem město. Ano, ano, to tady taky máme v protokolu. Ano, ale to je ještě navíc, to je ještě navíc. A mimochodem se nám to krásně spojuje. Seržante, byli poblíž nároží, kde dotyčný plýval nějaké kolejové výhybky? To byly. Dokonce dvoje, jedny dopředu a druhý nazpátek. Tak! A máme motiv vašeho činu. Vy jste si vzpomněl na vámi zastřeleného výhybkáře a odpliv jste si. Ať hnusem, ať strachy, a to už vyšetří naši soudní psychiatři. Já rozhodně popírám, že bych byl plival. Ale no tak takhle ne. Vždyť jste to přiznal sám v protokole, že jste plival a na výhybkáře, tak mějte rozum. Mějte rozum, vždyť jste to přiznal. No ano, ale kvůli ženě. No samozřejmě, kvůli ženě. Výhybkář vám chodil za ženou a vy jste ho proto zastřelil. Ne, ne, pánové, já vůbec neumím střílet. Takže jste mu tedy musel dát více ran. Pište. Doznávám dále, že jsem na výhybkáře vystřelil více ran, nevíte kolik? Jednu, dvě nebo více? Pište, kolik ran jsem vystřelil, nevím, ale bylo jich rozhodně více. Tak. A teď se nám to logicky spojuje. Ano, ale pozor. Pojď. Tady ne. Tak, moment. Psst, já vím. Pamatujete, pane kolego, jak tady byla ta paní? Jak se jí ztratil manžel? Ano, ta byla tady na jeden, dva, na dva krále. Na tři. Jo, na tři. Já se přes tu trojku nedostanu. Dva jsme my. Ano, a tři je moc, já už vím. Tak pozor. Tak to byl ten výhybkář. Ne. Jo. Uvažujte. Zastřelený výhybkář se ztratil. Manžel se ztratil. Ergo, manžel je výhybkář a výhybkář je ergo manžel. Snad není pravda. Kde jste byl na tři krále ráno? Chcete snad tvrdit, že ten zastřelený výhybkář byl svobodný? Já nic netvrdím. Přiznejte to, lepší je se přiznat. Ano, kde jste byl na psychiatři krále ráno? No? Na tři krále. Já poslouchám. Hodinu dál. Byli jsme koledovat. Jo. Štěstí zdraví. Zakázaná píšeň, paragraf 320, zapsat. S kým jste koledoval? S výhybkářem. S manželkou. Výhybkář, manželka, vy, to je klasický ten trojúhelník a na to je špagát. Proč? Nepřišla žena ve čtvrt na čtyři, proč? No tak třeba už má jiného výhybkáře, no. Co já vím, ženy už takové bývají. Kde máte pistoli? Vidíte to, no? Pánu. Je lepší, vy chcete, aby proti vám nebyly důkazy, jenom že my už máme dost i bez té vaší pistole. A už se nám tady psychicky hroutí. A už se nám tady psychicky hroutí. A to je taky důkaz. A už se nám to tady pěkně schrnuje. Je pozdě, Litová. Je pozdě. To jste si měl vzpomenout dřív, než jste začal střílet. A na výhybkáře k tomu. No, jo. Ten nosí uniformu. No. Člověče, vy jste střílel na uniformu, to je jako kdyby střílel na nás. Moment, pane kolego. Já mám úžasný nápad. Mě to dneska pálí. Pane kolego, co když jenom předstírá, že zastřelil výhybkáře kvůli manželce? Přiznejte se. Že jste ho nezastřelil kvůli manželce? Ne. A? Přisahám, že ne. Slyšíte to? Přiznává se. To je teda ten inteligenční kvocient 1-2. No moc prostě. On zastřelil výhybkáře kvůli výhybce. Aby tento nemohl přehodit výhybku, čímž by nastalo naprosto jasné vykolejení vlaku, ale ne normálního, jakým jezdí obyčejný, ale naopak mezinárodního. A kdo jezdí mezinárodními? No jasně. To. My jsme dopadli anarchistů. Tak. A to na něj budeme řvát. A jak koukám, to nebude jen tak někdo, to bude sám šéf. Ty šéf, pať se nelek. Přiznejte se, že jste šéf. Ano. Mám galanterní obchod, dva příruči. Přiznal se. No, vidíte. Pište. Že jsme ho křížovým výkřikem donutili k úplnému doznání. Jako šéf anarchistické organizace
se maskoval tím, že si pořídil obchod s galantním zbožím. To je ale rafinovanost, co? Ale já ho prokouk hned. Jakmile seržant hlásil, že plival, řekl jsem si pozor, to je útok na mocnářství. Našla. Koho? Koho? V ložnici nebyl, v saloně nebyl, v kuchyni nebyl, ve špajzu taky nebyl a byl víte kde? V koupelně. On byl takovej tichej, jako myška. Jo, to jsem vám chtěla říct, prosím vás, pánové, už ho nehledejte. On si přines ty noviny. Je to sváteční vydání, 680 stránek a čte si je. Můj čte i inzeráty, víte? My totiž si chceme zakoupit lustr do salonu, takovej se zelenýma korálkama. Váš manžel výhybkář je na světě? No, na světě, v koupelně. Koho by napadlo se tam podívat, že jo? My nepřijdeme do koupelny, jak je rok dlouhej. No, ale já tedy... Podívejte, vy si myslíte snad, že je tady holubník nebo co? No, já vůbec nenacházím slova. Madame, příště si pamatujte, že napřed pro vás přijde strážník. Po strážníkovi dostanete obsílečku, po obsílečce dlouho ještě počkáte a pak teprve můžete přijít sem a hlásit ztrátu manžela nebo nějakého jiného předmětu. Oh. No ano, my jsme vám ho našli a teď, aby jsme znova hledali, kdo to vlastně je. Ten zastřelený, jak ho pořád nemáme. Proboha, vy jste ho našli zastřelenýho? Ježišmarja, no to já mu nesmím ani říct. Aby nedostal záchvat. On můj totiž hapruje s nervama. 30 let dělal vyhybkáře. To jde nějak na nervy. No ne, ale on je opravdu jinak úplně tichý. Seržante, seržante, vyprovoďte tu paní. Tak pojďte, paníčko, nebo vás vyprovodím, pojďte. Pánové, já už nikdy nepustím manžela pro noviny. Ne, já si totiž no koupím Bernardína velkýho a ten pro ně bude chodit s košíčkem. Haničko. Haničko. Promiňte, vy nejste Hanička. Ne. Ovšem milostivá, vy jste podobná mé manželce jako vejce. Pošlete jí obsílku, napaříme jí pokutu. Poslechněte, člověče, koho byste to vlastně zastřelil? Vždyť ten výhybkář je naživu. Moment, já takhle, když tady listuji tím naším zbytnělým protokolem, tak mám dojem, že to je tenhle. Bederní úředník. Ano. To je ten, kterého jste předtím tak rafinovaně zabíral. Aby rozvrátil státní daňový systém. A to je ještě větší zločin, než kdyby vykolejil vlak. Mezinárodní. A
tak jak koukám, na říční správě je veselo. Tak ven, my tady totiž máme práci. Moment, pánové, moment. My jsme přišli zase, protože nás to tak strašně hryže. Ale děkujeme vám, že jste nám poradili, jak na to. Jo. Pánové, nám už to je jasný. Nám chybí jenom svědek, abyste nám věřili. Jo. Jo? Jo. A když si toho svědka najdeme, uvěříte nám to? Jo. Jo? Pane seržante? Prosím vás pěkně, byl byste tak hodný, šel byste nám za svědka, dosvědčíte nám všechno? Ano. Ano? A když to uděláme, tak nám uvěříte? No, jo. Jo. Tak. Pane kolego, je nejvyšší čas. Musíme do úřadu. Rychle. Tak skončila původní televizní inscenace hry Ztracený manžel a zastřelený vyhybkář. Ovšem, byla původně, přece jenom jsme chtěli říct, že byla jiná, že to je ten film. Děkuji vám moc krát, velice příjemné. Děkuji vám taky, děkuji. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji vám za rozhovor.